Zdravím vás všechny u nové série Game Week. O co v téhle sérii půjde? Bude vycházet jednou týdně a vždycky řekneme, jaké jsou v tomhle týdnu hry zadarmo na Epicu, Steamu, PlayStation Store a Microsoft Store. Také si řekneme, jaké hry jsou například v akci, nebo nějaké hry budou vycházet následující týden, a nebo prostě nějaké zajímavosti ze světa her. Pokud byste měli nějaký nápad, co bych do téhle série mohl přidat, tak mi napište dolů do komentářů a my jdeme na to. Takže tenhle týden do 21. října máme na Epic Games zadarmo Paladins Epic Pack a hru Stabs the Zombie in Rebel Without a Pulse a od 21. do 28. října budeme mít na Epicu zadarmo také hru Among the Sleep. Dále máme na Steamu přes víkend zadarmo hry Borderlands 3, Monster Hunter Rise, Bubble People, D.E.O., Shrine 2, Totally Accurate Battlegrounds, Slappy Ball, Drunken Wrestle, Ship Graveyard, Domination, The Corpse of the Late Streamer, Gorilla Attack, Goose Goose Duck, Zero Key, Hymno a dále Halo, Halo 2, Halo 3, Halo 3 Reach a Halo 3 ODST. Myslím, že tenhle týden si s tím máknul a opravdu využijte situace a zkuste si třeba nějakou hru zahrát. A dále, pokud máte PlayStation Plus, tak máte zadarmo Hell Let Loose, Mortal Kombat X a PGA Tour 2021. No a pro ty, co máte Game Pass, tak jsou zde hry zadarmo Tropico 6, Omno, Farming Simulator 19, Lemnis Gate, Scarlet Nexus, Avengers Black for Blood, The Riftbreaker, Aero a jako poslední Pokémon Unit. Taky nás nemine spoustu slev, jako například na G2A máme Outlast Steam Key Global za 69 korun, Battlefield 5 za 197 korun, Wolfenstein za 83 korun, Cyberpunk za 569 korun, Dying Light za 182 korun, Age of Empires 2 za 220 korun, Total War Warhammer za 396 korun, GTA 5 Premium Edition za 258 korun, Dead by Daylight za 76 korun, Far Cry 4 za 196 korun, FIFA 22 za 1119 korun, PC Building Simulator za 175 korun, Risk of Rain 2 za 217 korun, Deadloop za 1075 korun, Dead by Daylight Resident Evil za 220 korun, Dark Souls Remastered za 486 korun, Euro Truck Simulator za 141 korun a na NBA máme ve slevě Dark Souls 3 za 244 korun, Human Fall Flat za 71 korun, Battlefield 5 za 277 korun, Dirt Rally za pouhých 24 korun, což je dost málo, Battlefield 1 za 146 korun, Assassin's Creed Valhalla za 793 korun, Minecraft 2 Edition za 413 korun, Call of Duty Black Ops 3 za 1089 korun, GTA 5 Premium Edition za 218 korun, Dead by Daylight za 120 korun a tohle bylo ze slev úplně všechno. No a tenhle týden, takže od 17.10. do 24.10. se můžeme těšit na tyhle hry, takže jako tenhle týden budou vycházet tady tyhle hry. Inscription, Dying Light, Dead Estate, YouTuber's Life 2, War Mongrels, Hymno, The Silent Melody, Alien, The Always Run, Echo Generation, Blue Reflection, Second Light, Spire of Sorcery, Growboot, Rise of Humanity, Collection of Saga, Final Fantasy Legend, Disciples Liberation, School the Hero Slayer, Resident Evil 4 na virtuální realitu, Evertride, The Dark Pictures Anthology a Scarlet Stars, Traumatic Edition a teď jen nějaké zajímavosti ze světa her. Acer nám představuje nové monitory a 4K projektor pro domácí zábavu. Dále HTC představilo přenosné VR brýle určené na meditaci, což vypadá dost zajímavě, a PlayStation VR už oslavuje 5 let na téhle scéně. Jo, to rychle uteklo. Za mě je to všechno, já bych vám chtěl moc poděkovat, že jste dokoukali tohle video až sem. Jak jsem říkal, napište mi dolů do komentářů, co byste třeba dali do téhle série, do tohle v podstatě pořadu
přidali dál, co byste tady třeba chtěli dozvědět, nebo co byste tady změnili, aby to vypadalo líp, a já děkuju, že jste dokoukali až sem, a mějte si krásně, čau!